Základní škola v Hati ve spolupráci se Základní školou z Polských Běnkovic uspořádala ve svých prostorách výstavu výtvarných prací svých žáků. Slavnostní zahájení proběhlo v tělocvičně. Poté si děti prohlédly výtvory svých spolužáků ze dvou malířských plenérů. První z nich proběhl v Běnkovicích už v září, druhý pak v Hati o měsíc později. Je to projekt nazván Po stopách aristokracie v příhraniční polsko-českém na přelomu 18. a 19. století. Je to financováno z projektu Evropské unie, je to konkrétně v rámci euroregionu Silesia. Podnět k vernisáži přišel z polské strany a v Hati jej škola uvítala. Řekl bych smysluplná akce, protože spojuje a dává dohromady naše děti s polskými dětmi z gminy, nebo respektive z vjosky Benkovice. Obrázky mají svým způsobem nějaký maximální dojem, to znamená, že působí svěže, i když to bylo malováno na podzim, a vzbuzují v nás určité takové radostné emoce. Jsou to obrazy, jak je jich nazváno, i po stopách té aristokracie z přelomu 18. a 19. století, ale jsou to obrazy, které nám ukazuje vlastně náš venkov, to znamená pole a krásu okolí našich obcí a vesnic. Pokud si chcete zpříjemnit předvánoční atmosféru, také můžete výstavu navštívit, a to od 4. do 9. prosince od 8 do 17 hodin. Z Hati Simona Janíková.